Nebuďte tak smutný, já mám řešení na to a ty si sedni. Rozumíš? Hele. Přestaň. Hele. Můžeš toho nechat? Ty vole, to si hraje na vraha, no podívejte se, jak vypadá. Fujita je nechutná. Ty vole, radši to nežer, bude ti blbě. A bude to tvůj problém. Chápeš? Ale neboj se, bude to dobré, však ona ví, co dělá. A ty to taky brzy pochopíš. Tak pozor, my už začínáme. Tak už to chápeš? No, ani ne. Ale no tak hyči. No tak teď sleduj. Hele, schody. Hele, čaj. Hele, to je míč, vole. Hoď na ní. Vole, přestaň. My se těšíme na party. Plac, plac. Je to zábava. Ty jo. My to dokážeme. Takže my teď repujeme a nekaž mi ten můj styl, ale svůj styl má snad každý. Jestli s tím máš problém, tak uvidíš. Hele, já teďka něco vyrábím. My jsme teď frajeři a jsou z nás jednorožci. No čum na to. Takže my dokážeme a vůbec se nebojíme. Abyste to věděli. Snad něco nepokazíme. Ale neboj, jsme v tom spolu. Takže tohle je pip. Tohle je zip. Tohle je hitch. A tohle je moje kámoška. No to si piš.